Takže úkol je jasný, zachránit děti. Jde o to, abyste si vyměnili informace a hlavně spolupracovali v týmu. Přežití ve volné přírodě, doufám, že nebude problém pro nikoho. Tohle je spektrální citlivost lidského oka, která končí zhruba na 700 nanometrech. Infračervené světlo většinou je kolem 800 až třeba 900 nanometrů, což je vlnová délka, kterou nevidíme. Klíčové věci. Mám nějaký zařízení, který na jedné straně snímá obraz a na druhé straně zařízení, který ten obraz vysílá. Je třeba se zabývat tím, kolik dat tudy můžu procpat. Ta konstrukce je jiná. U těch kabelů byste zjistili, když to rozpletete, že tam máte ne páry, ale čtyřky. Jo, to znamená, že čtyři dráty jsou prostě stočený do jednoho celku. Asi se dá očekávat, že základní vlastně komunikace, když se komunikuje mezi lidma, tak se komunikuje pomocí hlasu. Bude tam nějaký telefon. A to telefon je takový, co máte v kapse, co komunikuje přes mobilní síť, ale prostě analogový telefon. Teďka je vlastně otázka, jak konstruovat nějaký elektronický obvod, kterým se připojíme proti takovému telefonu a budeme moct s ním hovořit. Tam to máme tak, že jdeme z linky, čili zhruba jsme na nějakých těch 0,7 voltech a potřebujeme to zesílit spíš teďka ne tolik napěťově, ale spíš výkonově, aby jsme dali signál do toho reproduktoru. Jedeno tady zvolá. Máte koláč na půl. Chceš mít nabíjení plus nebo mínus? Chceš mít, aby jemu na displeji vybělo nabíjení jako plus anebo jako mínus? No ježiši, já musíš se rozhodnout, kapiš to? Jo. Nastroj. Teoreticky to můžeme vzít. Arduino. S blikáním, myslím, ne? No, jako, protože chvíli to vypadalo, že se to by, to by šlo. To musím překreslit. To tady? Nějak... No jasný, ale to je pro mě vlastně tato čtvrcová síň. A vy používáte Windows nebo Linux? Stovky jsou části mě. No, ale zatím používáme Windows. Podívej se na to. Tak tam, aby tam mají nevidět tyhle ty věci? Your IP znamená tvoje IP adresa. To tam není důležitý, jestli bude malý nebo velký. Ale můžeš to vyslyšet. Tak já tady mám víc 330. Když tam hodíme tady ty, tak se aspoň odsadí. Asi 730. Když dvě paralelně jedni seriově. No to je takový. To je zbytečný, protože žere místo na desce. Tak potenciometru to třeba dolení. No, 470. Jo, to by šlo. 470, 10. Pod nějakým úhlem. To zkoušeli na metr, ne? No. A když od toho budete 5 metrů 10, bude to vidět vidímání. To je úplně uprostřed mezi stromy. Tak pojďme, to věříme v tebe. Předpokládejme, že větev je náš balón. Tady to je to lanko, za který... Nakoukni, musíš to trošku dát dolů. Který se dá dolů, jasný. No a teď by prostě místo antény byla do ten provaz. A už je na hoře. Tak jo, jak ho chytáme? Hej! Zas člověk jednou poctivej. Potřebuješ nějaký náhradiště? Ne. Jak to vidíte se?
Hej, ale tam teda se bude stýkat plus první, že to nejde se bude otáčet. Počkat, ne, to nejde, ale první rysu teďka přesně. Jo, tady už je vidím. Jako plno. Jo, už vidím, že jsem dávám. Už to vidím, už to vidím. To je všechno, jo. Uneseš to? Ne, mám tady to klubko, že? Můžeme. A spíš nejdřív musí na svým, ale jsme daleko od kraje. Třeba nepotřebuješ udělat něco jako audio vstup, jako já nevím, udělat, co to budeme používat. Takže dělám zesilováč, tak potřebuji něco, co mi to jako, co budu zesilovat. No, on dělá přímo, si nepotřebuje jeho linku chránit. Jo, jo. No, tak ty nepotřebuješ. My si to dáme. No. Ty se jak se máš? Jména. Jestli jsou fakt čtyři. Máme si dobře, přepínám. Skoro nemůžeme dýchat, za chvíli se udusíme, přepínám. Neslyšíme, ještě jednou, přepínám. To půjde někam se, někde tady, no. A teď už nemáme ani jeden. No já to, tý zatáčce za ním, tak to nezvímám. Proč mi nezmuklo ti to? Já to bych měl být dobrý. No ura! Takže jsme jako úspěšný, jo? Tak zahraňujte. Jste tady první. Vyrubník se jí zvedá. Teď jde o to, jestli se zvedá symetricky nebo ne. A vypadá to, že se zvedá symetricky. To znamená, že dechání je dobrý. Tady se nemůžu složit. Ty, co byli na konci, došli a došli docela rychle. Takže oproti předchozím třem jako ročníkům, dostal velký potlesk. Energetika podle mě dobrý, vyzkoušeli jsme tenhle ten velký panel, který tady zůstane do příštího vlastně ročníku. Takže já to hodnotím jako velice úspěšný, jste fakt dobrý, splnili jste, to jsme očekávali.